Tak Strny, za námi druhý zápas v Itálii, tak jak bys si zhodnotil dnešní utkání? Tak my jsme hlavně chtěli získat nějaký bodem, vyhrát, aby jsme si trošku získali sebevědomí za začátku sloužit do extraligy a když se nám to úplně nepovedlo, ale neodehráli jsme špatný zápas, ale furt tam jsou věci, na kterých je potřeba zapracovat. Oni hráli sice na 3-5, měli teda bych řekl méně sil a myslím si, že bychom měli víc přehrávat, než to vypadalo. No. Měli bychom mít víc navrch. No. Pokud se podíváme na to, tak jo, jedna věc je oslabení, kterých jsme sehráli docela hodně, tam byl Brandon na 4x vyloučený, ale zvládli jsme to ubránit, tak to je docela pozitivní, ne? Jo, to je pravda, protože v předchozích zápasech nám oslabení dělalo velký problém, jsme dostávali ohromně moc gólů a to se dneska jsem trošku povedlo, že se nám to povedlo ubránit, což tak to je pozitivum, do příště, no. Ale měřili jsme tady síly s italským místním týmem Bolzano, dneska s německým týmem, tak jak by si zhodnotili jejich hru? Hodně Brusle jsou dost přímočary, promítá se tam takový ten kanadský hokej, který, protože tady hraje hodně Kanaďanů, takže oni fakt hrajou přímočaře do brány a tak bych to vystihnul. Do Itálie se vydalo několik příznivců Kladenských, nějaká malinká skupina, tak jenom takhle se vydat o víkendu do Itálie, to co bys jim řekl? Klobouk dolů před ním a hlavně to bylo super, když jsme nastupovali na léta a slyšeli jsme, že nám fandějí, že tady máme nějaký kotel, za to jim moc děkujeme, bylo to fakt super a těšíme se na extraligu. A ještě, jak by si tady zhodnotil takový ten celkový výlet do Itálie, v sobotu jste měli volno, tak co jste dělali, jak jste se tady užili? Tak jsme to pojeli spíš takový team building, no bych řekl, vyjeli jsme si do hor, tam jsme se udělali procházku na nějaký výhledy a řekl bych, že nás to dost melilo, nebo aspoň jsme se ještě víc poznali s těma cizincema a viděl bych to pozitivně.